Vítejte na mém kanále. Toto je moje první video. Takže vše, co můžete vidět na mém kanále, je Just Play. Takže první věc. San Andreas Multiplayer, a.k.a. San Andreas MB nebo San. Vlogy. Různé typy vlogů. Dlouhé, krátké vlogy. Informační, důležité a tak dále. Challenge. Například Jellybeans Challenge a ostatní. Samozřejmě uvidíte, nechte se překvapit. A hry. Hodně různých her na PC a i Xbox. Hry na PC budou většinou ze Steamu. Hry na Xbox budete mít odkaz dole v popisu videa, kde je můžete koupit. Takže tohle by bylo všechno pro moje první video. Jak se vám líbilo, hoďte like, koment, popřípadě odběr a já se s vámi uvidím u dalšího videa. Čau.